OK, zdar, my jsme skuteři z Dubek a jsme, nacházíme se dneska v Bohunicích v Brně. První skatepark máme Bohunice, takže my se rozjezdíme a zatím čus. OK lidi, teďka si zahrajeme já a Josef malou krátkou Game of Scoot na SCT. Je na SCT, jeden pokus na zadání, dva na odjetí. Toť vše. Jo. Takže si den se střihnul. Jo. Raz, dva, tři, teď. Takže vyhrál. Zadává první. Jo, tak já zadám. Kytles na rádius. No. Hezky pěkně. Tak já zadám double whip na step up. Jo. To znám. A je tam. Tak jo. Hele, tak já teď zadám třeba feeble a odskočím s bar spinem do banku. Tak jo. Jestli tu dám vůbec. No jo. OK, tak když jsme na té bedně, tak zadám Štěpánovi celou tu bednu do bára. Do bára, až už jsem na flot. Možná moc daleko, no to už je jedno. Ajajaj. Takže zadávám já. Já zkusím zadat double heela na funbox. Na funboxu jsme očividně dlouho nebyli. Jose, ty splní zadání, double heel na funbox. A je tam. Tak já zadám znovu tu bednu do bára. Ok. Hezky. První pokus, prdeli. Reál. Ne. Tak. Ujíždí na těch. A Štěpa? Je to Reál. Takže mám esko. Ano, a je to Reál. Je to Reál. OK, tak já zadám double heel up bez Ačku. Tak jo. Oh yes. Tak by to bylo lepší. Bar spin z těch schodů. Oh yes. Jo. Tak z těch schodů zkusím zadat tail whip. Ty bolesky. Teda já jsem taky pitným nahýl na špatný. Ty vole. Ah, dobré. Tak já zadám opo feeble whip tady na tebe. Ok. Jo. Ale větší harmonie. Já zadám třeba 300 šede tady na ten bank, co je vedle toho gapu. No, jako vedle step-upu. Jo. Step-up to nedá. Já dám bríčko na funbox, to by Štěpa mohlo dát. Jo, snad jo. Aspoň, že je tady beton. Oh yes. Dobré, odjel to. Tak když jsme na tom funboxu, tak zkusím zadat bar rebound. Zkusím zadat degrab na funbox. OK. Jo.
mám písmeno. Štěpán má srdce. Takže mám srdce. A teď nevím, co zadat. Tak já zkusím tailwhip do fanboxu. Ouži, to Štěpa to nedám. Já zkusím zadat barvip na fanbox. Oh shit. Cože? Tak to asi nedám. Takže jsem vypadl. Okay. Takže to byla taká trošku delší Game of CCT na rozjezd. A tak jako jo, dalo se. Dalo se a možná ještě nějaké pár klipů starýma vám dáme. No nic, tak zatím. Jo. Krása. Na hladní kolečko. Jo, já jsem to viděl. Ranní rusa. Pěkný. Skoro tam byl. Ty jsi pizda. Jo, mají 60. Hezký barvy. Tereza. Pěkný Josefe. Štěpa. Jo, kečlí do pít. Oh shit. BMX. Oh yes. Oh. Pojď Ana. No. Hezky pěkně do seriálu. Dobrý flip. Ne. OK, takže tady znáš extrémní downhill. A půjdeme si to sjet, dám se vás na helmu a pojedeme. Jdem, vole. No tak jeďte. Když to vezmu přes pump track tady ve stylu. Vypost. A začíná pravá sranda. Omlouvám se za větr, ale je to extrémní. Tady je extra deep, vole. No a tady, je to, co je prdeli, a to, že to tady nebrzdí. Jonost. OK, takže jsme ve Slatíně. A vypadá to tak, že to je jako ještě jako poslední skatepark, takže vlastně v tomhle videu jsou dva skateparky. A pošredíme tady něco. A bude konec videa. Takže jo. Tak zatím čus. OK, takže jsme se rozhodli fingery v zádu. Ale nevím jak.
pojď. Cože? Oh yes. Hej, to jsem tě v životě neviděl dělat z dropu double, jo. Já taky. Hezky. Bacha, zeď. Jau. Cože? Něbe? Je pade v reflip. A odjíždí ho, ano. Pojď tam ještě něco do serečky. Seriálek. Nevím co. Hej, to je jedno. Hej, ale ne, co tam, dej. Jo. No, jsem ti říkal, že to dáš na první, hele, hezky, jo. Fakt. Hezky, hezky. Teda, no, na rejdu jsem chtěl říct. Jo. Jo, to teda. Oh yeah. Fouká vítr. Lipo? Ne? Ty vole. Jo. Jo, nevím, jestli to tam šlo vidět snad. OK, tohle je konec tohoto videa, nakonec jsme stihli teda jenom dva skateparky, ale i tak doufám, že se vám tohle video bude líbit. Pokud ano, samozřejmě zanechte like, odběr, koment a zatím čus.